Nazdar lidi, zdravím vás po asi nemoc dlouhém době. Dneska si probereme v Bloons TD6 nový update, co tady v podstatě všechno máme. Máme tady nové věci, třeba jako skiny na nějaký hero, na Etiena, nebo tady máme dokonce, že můžeme pak tvořit mapy. Což si probereme, k čemu by to bylo dobrý. A buď jestli se mám třeba pak šetřit na novýho hero, anebo jestli ne, nebo jestli se mám koupit editor těch map. No tak já myslím, že bychom si to mohli pomalu jít ukázat, protože jsem rád, že to je ten update. Nechodem nově tady máme novýho hero, což bude Benjamin. Předtím jsme mývali Obina. Greenfoota vlastně. Tak jo, a já si myslím, že se můžeme jít podívat. Asi rovnou, jak to bude, jak teda tady ten update vypadá. No, v Hero West tady máme na Etiena Quest nějaký. No a plus k tomu tady máme nový Book Worm Skin na Etiena. Je to Etien, což je ještě knížku pod nějakou dekou a je tady na něj level 3, level 10, level 20. Takže to máme skin nový na Etiena. Potom si myslím, že tady byl na někoho nový quest. To teď nevím na koho. A Geralt je poslední, to nevím, že? Měl být psy. Na někoho byl nový quest asi. Kde to byl? Jo, to byl Obin Greenfoot, jestli se nepletu, tak na něj byl nový quest. A no jako ten update je celkem dobrý. No a já jsem jsem si přepl to jenom rychle, jestli se vám to třeba seklo, že bude slyšet i ta hudba z Bloons TD6 i můj hlas, no to je jedno. No a nevím, co bych k tomu ještě dodal, k tady tomu novému skvělému updateu v Bloons TD6. Ukážu vám secrety. Když kliknete na mlýnek, nevím, jestli se mi někde ukazoval. Mlýnek je letadlo, pak když kliknete tady na vesničku, tak tam vyjedou kanony a si tak kliknout na vlastně levou vesničku. Když kliknete tady na tu palmu, tak tam máte Boomerang Monkey a nakonec tu máte i Ninja Monkey, která se vypaří a je tu pak i Monkey Soup dole. Dívejte se dolů doprava. A jestli jste viděli, vyjela tam Monkey Soup. No. Jinak jsem teda rád, jestli jste to video sledujete. Nebo jestli teď sledujete tady to video. Jsem za to hodně rád, protože já chci být, můj cíl je vlastně jako být i úspěšným youtuberem. A doufám, že se mi to splní, jestli někdo z vás mě má za fanouška, ale spousta z vás hádám, že asi ne, protože já jsem tak docela ještě noobský youtuber a jsem ale moc rád, když by se to odebíralo, jsem za to hrozně rád, dal by se říct. No, kdybyste tady ten kanál odebírali, tak vám budu fakt vděčný za to, že jste zase udělali pokrok k mému cíli být úspěšným youtuberem. Jo. To jsem fakt hodně rád, že jste to pro mě udělali, že byste to pro mě udělali, tak bych byl hodně rád. A tady ten update, jinak všechno je stejný.
prostě je ten map editor a vlastně pak ještě je ten skin na Etienne. Ten editor vám možná i teď ukáží. A já se bojím, že tady ty zombie nedám už. No. Stejně, tak teď uvidíte taky moji prohru. Bum. Cože? Jakože cože? No. Prohráli jsme. No to nevadí. Stejně bych za chvíli chcíp na DDTčka, já to vím. A jestli chcete vědět, jak teda editorovat ty mapy, tak no, dáte Play Social třeba. A dole tady vidíte Edit Challenge, Edit Odyssey, Live Browser a tady je Edit Map. No, ale jak vidíte, tak abyste ty mapy mohli editovat, tak si musíte zaplatit 6000 monkey money. No, jsem moc rád, že jste tohleto video sledovali do konce. Prosím, fakt. A vy, jestli chcete mě udělat šťastnýho, tak dávejte lajky a dejte mi sub, protože bych za to byl fakt hodně rád, kdyby někdy v budoucnu jsem byl úspěšným youtuberem. Byl bych za to fakt rád, já ještě nemám ani pořádný vybavení, jo. Měl jsem sice malý mikrofonek, jenže ten se mi trošku tak rozkřáp, no, tak jsem moc rád, že jste to sledovali do konce a těšte se třeba na další livestream. A jestli do zítra tady na tom videu bude 5 lajků, což teda fakt není moc, ale bude 5 lajků, tak natočím livestream a napište do komentářů z jaký hry. A těšte se na něj, pokud tady bude těch 5 lajků a ten komentář. A čau.